Ve Stromovce dnes pokračuje Sparta Prague Open a do turné úspěšně vstoupil domácí náš Jan Merzbo, který si poradil s Patrikem Riklem. Tak on co, jak ten zápas odnosíte? Tak jako Patrik je pro náš Mare, že vemuši sám tady, tak to byla taková zápas generací. Já jsem se bál, aby to zápasy nevykal, ale jako bylo vidět, že první set byl takový nervózní a dělal zbytečné chyby, ve druhém setu si trošku zlepšil a já si myslím, že jako pro mě to byl polovicetku relativně lehký zápas, ale samozřejmě to není to takový rap, že Madem, že jo? A jako takhle ten zápas, když je to Čech s Čechem, tak je vždycky jakoby vypjatý, vypjatější, ale myslím si, že má ještě čas a určitě může něco dokázat. A vlastně postoupil se do druhého kola a tam byste měl narazit pravděpodobně na Gombuše. Tak co od toho zápasu očekáváte? Tak bude to určitě těžký, protože tady je na favoritu, hraje dobře, je kolem stovky, ale uvidím, no, teď měl nějaký pár smolných zápasů, viděl jsem prostě, že prohrál snad 7 matchbolů, v Paříži prohrál taky s pár matchbolů, takže hraje rychle, má rád rychlou hru a budu se trošku jakoby na něj hrát nějak tak jakoby ne rychle, protože tomu vyhovuje, tak uvidím, co to bude, no, budu určitě muset dobře servírovat, tak když budu servírovat, tak pak se rád hrát tak. A to půjde asi nejší vám asi moc nefrouvuje, že? No, tak já se budeme radši nebo halu, ale musím říct, že ty kluci jsou výborný, no, jako i když to kouče potom ještě, tak pořád jakoby jsou protiněnatelný. Tak děkujeme a přejeme hodně štěstí.